neoblíbenou přípravu mají slavistické ženy za sebou pod novým trenérem Michalem Kolomazníkem a v sobotu už je na programu první ligové kolo. Do ligy jdou sešívané s bilancí 3 výher a 1 prohry z přípravných zápasů. Já musím říct, že jsem s přípravou spokojený. Ať už s nasazením samozřejmě hráče v každém tréninku, v každém utkání. Myslím, že utkání jsme odehráli velice kvalitní. Když je rozdělím na výsledky a na předvedenou hru, tak samozřejmě s výsledkama můžeme být nějakým způsobem spokojení s tou předvedenou hrou. Tam samozřejmě vnímám ještě určitý nedostatky, ale když to vezmu celkově, tak jsem spokojený. Myslím si, že je to pro nás velká změna i trenérem, i vlastně novýma hráčkama, které přišly, protože množství našich hráček odešlo do zahraničí. A musím říct, že jsme odehráli kvalitní zápasy, jestli to byl už maďarský mistr nebo rakouský mistr. A odehráli jsme i vlastně přípravný zápas s Wolfsburgem, který je vlastně top tým v Evropě, a musím říct, že jsme nepropadli. Já jsem se na přípravu těšila hodně, to, že jsem se vrátila do Slávy, tak za to jsem moc ráda. A přípravu hodnotím velmi pozitivně, byla krátká, ale o to intenzivnější, a teďka už nám začíná sezóna, takže se těším. V létě došlo v kádru žen k několika změnám. Nejvýraznějšími příchody jsou určitě návraty z hostování v podání právě Simony Necidové a Terezy Kožárové. Slavia získala i Miu Persson ze Švédska. Já myslím, že všechny zapadly na prostým pořádku, a když to budu brát jednu po druhé, tak samozřejmě máme tady Miu Persson, která je ze Švédska a má to spoustu odehráno, takže s ní počítáme na pozici 6 nebo 8. Míša Kýrová, kterou znám z Dukly, ale je to hráčka Sparty, nově příchozí, tak samozřejmě ta si svými výkony, dalo by se říct, přípravě už naznačila, že by mohla dostat nějakou větší minutáž. Co se týče Laury Žemberiové, tak je to holka, která v podstatě nemá ještě 18 let, ale už má za sebou sezónu v Brně ligovou, a její čas si myslím, že přijde. A když se vrátím tady ke dvou navrátivším, ať už je to Simona Necidová nebo Tereza Kožárová, tak prostě pro mě to byly holky, které já jsem tady za každou cenu chtěl. Už jenom z toho důvodu, že prostě sem do Slavie patří. Vstup do sezóny nemají slávistky úplně jednoduchý. V sobotu od 16 hodin přivítají na hřišti číslo 2 v Edenu Viktorii Plzeň. Týden na to, v sobotu 24. srpna, už je na programu první derby sezóny. Od 16 hodin v tréninkovém centru na Strahově. Já myslím, že to derby je ještě daleko, pro mě je důležitý, jak to odstartujeme v sobotu. Na novou sezonu se těším, protože všechno začíná od začátku a vlastně začínáme od nuly. A věřím, že si to ze Spartou rozdáme a vrátíme jim vlastně nejenom minulý rok, ale i ten rok předtím. Tak na novou sezónu v Sešivaném se těším hodně. Věřím, že máme co získat, nebo získat chceme titul, ale doufám, že se nám to podaří. Kromě ligových zápasů čeká Sešívané opět ženská Liga mistrů, ve které se v minulé sezóně dostali slavistky až do čtvrtfinále. Nyní mají dokonce 6. nejvyšší koeficient z účastníků Ligy mistryň. Koho by si přál tým za soupeře v úvodu letošního ročníku? Se těším na začátek ligy, tak těším se na Ligu mistryň, protože to je pro mě další nová věc. Ale ano, dostal jsem do ruky seznam potenciálních soupeřů, ale já myslím, že v tuhle chvíli jako si vybírat vysloveně nějaký tým, já se nechám čistě překvapit. Liga mistrů je vždycky něco speciálního a já bych si osobně přála jet do Portugalska, ale jsou tam i týmy, které bych fakt nechtěla, což je třeba, což jsou ruské dva týmy nebo švédské dva týmy, a myslím si, že bych nechtěla ani Juventus. Tak jak jsem se vrátila do Slávy, tak zase mě čekají zápasy v Lize mistryň, na kterou se těším hodně. A soupeře bych si přála asi Juventus italský, a je tam i zvučné jméno Arsenal. A nebo bych se chtěla podívat do Švýcarska, do Lugana.